Jsem rád, že už to začalo, protože ta přestávka byla na můj vkus až dlouhá. Dneska to bylo vyloženě 50 minut na protažení. Aby se kluci zahřáli, vyzkoušeli nový brusle, novou výzbroj a ještě zítra to bude v podobném duchu a od pondělka už se půjde na ostrov, s posilovnou a ze všem. Jdou i kluci, kteří s náma budou trénovat s NHL a si myslím, že těch 6 line tady bude. Pavel mi zavolal někdy koncem března, začátkem dubna mi zavolal a to byl takový ten první kontakt. A mně se líbily ty jeho vize, ty jeho myšlenky a tak nějak ty jednání spěla dál, až nakonec jsem tady. Pocit je to parádní, zatím mám problémy sám za sebou, ale samozřejmě jsem rád, že tady jsem a že se tady užiju. Hrál jsem, já nevím, 15 let na nejširším hřišti v republice a tady je asi jedno z nejužších, takže já doufám, že se na to rychle zvyknu a pro nás, pro mě i jako pro tým snad to bude výhoda. Podle mě to má určitě kvalitu, ale budeme to hodnotit někdy v březnu, v dubnu, jak ta sezona bude úspěšná.